Aj. Ale Limetka, prosím ťa, ešte nadávaj tak. A ty ten Battlefield, kurva! Hej, dobre, ešte daj niečo. Limetka, porádne, vynadaj mu. A nic nebudu nadávat, až mě sundají zase dementi. Limetka? To se mi blbne barvy. No už mi to zase blbne. No, jo. A to jdu odinstalovat. No, neinstaluj. Jo, no. To mi aspoň... Hele, tam je čuráček. Greg, No? pojď sem, vole. Ještě... Když on se skoval. Tam No je. bože, Limetka. Hej, já ho Limetka. nesundám. Já mám No snipera, nesundáš. nesundám ho. No nesundáš. A tady běží čurák. No Ale jasně. Limetka. On mě dá nožem! Dementi, vole. Proč musím No, dát tak- takovou armádu, jak to být Američan, vole. Dementi. Počkej, teď, asi jsem lehnu, No, vole. psučo, podlož do té helikoptéry. Počkej. No jasně, to počkej přes celou chodbu, vole. Hej. Že já mám nějaký, vole, ruský, že SVD sniper, co to je, to ani v CSku není, vole. Pičo, co to má, jak v druhém století, vole, nějaký šipečky, vole. Hej, Limetka. Ale ešte akože to by som aj nehral na tom mieste, Limetko. To je taká krajina. Tamhle buzera. Hej. No jasně, já ho hitnu a on přiběhne nějaký čurák a vyžere mi ho, to je buzera. Limetka, nerob. To tam nedáš ani hovno, kurva ti. Budeš, vole, nebo tě... No tak to bude ještě větší, Hanu. Uhni, vole, ty se klekne na celou... Pojď sem, vole, já ti tu prdel Hej, vyjdu, pojď sem! Limetka. Prdel. Hraj, Fuller, hej, čo vám povím. Zmrt. To dovolu. Ha, tamhle je, hele, Američan přes celou mapu. Čum, jakou dostane. Já ho netrefím. Čum, počkej, ty dostane hlavu, kde je? Ježiš, co to je za aitko do píči, co to je za optiku? Limetka. Ty jsi gay. Jasně, hochu, jestli mě zabije, tak já to vyhodím No z jasně, okna, ten jasně. počítač. Vole, já to fakt vyhodím z okna. No jasně, vole! On má, vole, M4, vole, a přes celou mapu mě sundá, já tam šiju do něj jak... Ty vole, server, vole, tohle hrát nebudu, nějaký Battlefield 3, vole. Beta, vole. Jedna mapa tu je, vole, všichni to hrajou jak dementi, vole. Na CSku, já si jdu hrát Taskena, vole. Mě bolí ruka, píčo, už jen střílet No nemůžu, napojte vole. se. To bych chtěl nějaký samopak, který bych se... Ha, tamhle buzera na konci ulice. Jo, dal jsem 8 master, 100 bodů. Jsem král. Ha, další. No jasně, u MP, vole. No Ty sú tu kokos. 4, napojte sa 16. do level, konca. něco Limetka, dá. nápoj sa, oni sú už 5. Já tu skleničku... Vypni toho Battlefielda, jo, lebo vyhodím okom. Jaký rajče, vole, to mrdnuvo, monitor, vole. Já vypínám, vole. Quit, OK, vole. Uninstall Battlefield, vole. Jsi na Facebooku zase někde otravuje, vole, co to je, kurva. Nějaké video, to se štrží do prd. Co na e-sportu je novýho, vole. Že události, prijaté výzvy, Arka, Dobré, EU. Limetka, pojď to. Lebo ti Kurva, dám. kdo tam dal židovskou vlajku, vole? Ty, Vy jste kokotný, já tam změním, já tam dám jinou vlajku. A nebudeme z Rumunska, no napoj sa. Počkejte chvilku. Hej, já jdu ven, už. čau. To je jako vážně? Limetka se stáhnu bet... Já tam se mluví o betě, víš, tam já jsem říkal Battlefield 3 beta, víš, to si může stáhnout každý ty debil. Takže si naser, kokote.